vůbec žádná sranda. Ale to zvládne. Tak, ok. Máme na sebou téměř celou akci v Rice a u vás čekají jenom dva úkoly. Já tady mám takovou nápovědu. Vidíte to také na dálku? Hej. Jsou tady začáteční a konečný písmeno a já potřebuji, abyste každý tým hádal jednou, jestli tam nějaký písmenko je. Říkal, co? Lipník. Ano. Lipník? No, nevím, proč jsem to řekla, nevím. Pojedeme se podívat za těma dětma, který jsou v tom lipníku, v tom dětském domově. A tam bude jeden z těch úkolů, který budete společně s dětma dělat. Jo? Máme tam, čeká na nás 8. Budu brčet. Těším se za nima. To bude hrozně fajn. Bude to asi nejsilnější zážitek za tyhle ty 3 dny. Prostě být asi dětskama, pro který to děláme. Těším se na děti. Uděláme jim to krásné. Jo, a o to jde. Ne o emoce, ne o nás, teď jde o ně. Nějaké obavy, jak to zvládnem, ale doufám, že hej, že to dáme. Za první vás vítáme i s paní ředitelkou. Kdo bude chtít, můžeme ukázat zařízení. Budete tady společně s dětma, vašima parťákama, hledat takový zvířátka, který se vejdou do tady těch políček. Janí, co hledáme? Tahle to. A jedem. Ano, no, musíme najít trojky. A jste to krásně zvládli, obě skupiny do 8 minut, to bylo skvělý. Dvě holky lvice se sedou na jednu stranu, nebudou se moc teda dívat. Naproti bude sedět další dvě lvice, červený, a budou jim radit. Až to složíte vy, tak potom budou děti. Jedeme, 8 minut máte. Super, pešné, šnek je také obrazně. From when I was 16, I wanted all that I had. Tell me, when did it change or where'd we go? Now in the mirror I see someone I don't wanna be. Tell me, could we turn back? Oh, please don't go. Stop. Víš o tom, že ty prasata prý vůbec nejsou špinavý, ale jsou to hrozně prý čistotný zvířata. My jsme si řekli, my jsme měli pro vás připravený Čeze. Dárky Čeze. V pytlíkách a tady je jedna teta Bětka a teta Monika, ty vám něco přinesli. Já krabici sladkosti, lebo tak, aby to bylo bez toho. Děkuju. Asi nejsilnější a nejlepší pro mě jako zážitek z těchto lvic. Je to vidět radost těch dětí, jak spolupracují a je to prostě, je to fajn. Jsme rádi, že jsme poznali lvice, který teda letos bojujou. Moc děkujem za návštěvu. Děkujem. Na takový kontakt nejsem zvyklá, takže to překvapilo příjemně. Ještě jsem měla Janičku, která právě, já jsem to přesně úplně potřebovala toho člověka, který je kontaktní ke mně, takže jsem se toho bála. Že to bude člověk, že to bude dítě, když se mě bude bát, víc než já jeho. Pane krásnější zážitek starika. A ten prostě šel za mnou. Tak jdeme, jako vůbec se jde přemýšlej na ničím. Po třech dnech jsme se vrátili zpátky na místo, kde jsme začínali, to je do toho hotelu a jdeme se připravit na poslední aktivitu a moc se na to těšit. Dobrý taky. Já se bojím, že budeme ještě trochu ždímat emoce, no. Já už jsem vymačkaná, ale úplně. To je skvělá parta a skvělý tým. Nejenom žlutý a červený, ale dohromady. A je to fantastický. Vaším úkolem bude odprezentovat na pódiu. Týmy dohromady, každý zvlášť, ale
během půl hodiny to, co jste tady všechno zažili. Pro každého je ten Mount Everest někde jinde, pro někoho je to s kopadákem, pro někoho to je otápění, pro někoho pohledy hada a pro někoho to je dojezd na pódium a říct pár slov. Proto jste měli ty deníčky, abyste si psali. Ta reportáž bude vypadat tak, že tady vítám pana Michala Dusíka. V podstatě bych tady měl být takový váš průvodce tím, jak udělat reportáž. Jestli vám můžu doporučit, jenom úplně základní, když budete chtít vyprávět o tom dni, připravte si ten bodový scénář. Vymyslet to, jak to hezky, aby to hezky na sebe navazovalo, pospalo, aby se tam i holky cítily komfortně, tak to asi bude výzva. Probudili jsme se střízlivý u rybníka, že jsme do sprchy, vykoupili jsme se. Já nevíš pohled rodičů. Do rekreačního střediska poslal mlín, hej? Takže tento sa na nejbližší dva dní stál naším společným domovom. Čo? Jaká emotivná věta. Jsem zvědavá, co z toho vznikne. Ale myslím, že teďka v týmech se ukázalo, že vlastních vzpomínek je tolik, že se spíš dostali do fáze, že musí vybírat, o čem se bude bavit. Myslím si, že hlavně skvěle fungují oba dva týmy jako týmy. No, nemáme nic. Nemáme nic, takže teď vytvářím teprve. Jde mi klikat na myš. Nestíháme. A můžu jít teda pro diváky? Já bych vás tady rád přivítal. Děkuji, že jste přišli podpořit Lice 2023. Po těch všech těch třech dnech, kdy plníte vše možné úkoly, ať už jste nebo nejste připravené, tak nastávají situace, které byste asi v jiných situacích zvládli v pořádku. Ale teď si ještě do toho připočtete ne úplně moc spánku, spoustu nepříjemných chvil. A sešli jsme se ze všech koutů Čech, vzhledem k tomu, že náš tým je mezinárodní, tak i ze Slovenska, odkud je naše Gabča. Zajeli jsme do tunelu Holešovice zoo, zvířata. Začala panika. Jednu z nejčastějších našich fobií je to, jsou hadi, pavouci, havěť. Proč to děláme jako ty děti z sovětského domova a viděla jsem, že prostě musím. Zvládli jsme to, přemohli jsme sami sebe, byli jsme si navzájem podporu. Pamatuješ si, co bylo první zvíře, které jsme viděli? Strašilka. Odporný zvíře, který jsem si jako na tu ruku nechala položit. A společně jsme řešili zašifrované kódy, aby jsme si vlastně vždycky odemkli tu úlohu a věděli, kam máme jet. Rýmské číslice, zase nějaké jména, nějaká historie a toto nás dost trápilo. Pozdravili jsme na našu Eriku, která vlastně ty úlohy vymýšlela. Erika, děkujeme. Děkujeme! Mám hranice a ty hranice jsou blízko celkem. Jak jsme se dozvěděli, že jedeme do dětského domova, kde jsou ty autistické děti. Já ždala tento moment. Já znala, že já uvidím svých dětí. Já pracuji v Ukrajině, tože s dětkami. S invalidami. Pro nás to bylo skutečně, a to bylo něco, co vlastně ona zažívala běžně. Pro mě osobně toto bylo nejsilnější zážitek. Já vám to řekl jinak. Pátek, 6:30 ráno, nikdo je nenudil. A na dnešek někdy zpět. Taková to byla cena, jo? Já bych teďko sem pozval aj na pódium dámy z Generali Česká pojišťovna. Já jsem ráda, že naše pojišťovna je součástí tohoto smysluplného projektu a verím, že bude na jednou dostat stále spolu. Je jedním z našich kamarádů a partnerů je společnost Precioza, která má pro vás nějaký malý dárky. I'll be the one that you need.